No to je blbý, Libore. Jedna socha, kšefty s rusákama jsou v hajzlu. Já? Na Prahu 6 jsem řešil vždycky já, ale to bylo ještě za Béma. Toho novýho neumím. Jestli nevrátíme Koněva zpátky na svý místo, tak s náma Rosatom končí. Přijdeme až o 200 miliard? Hele, jdu volat Žížalu, zkouší generalisima sehnat. Čus, virus, pičus. Nazdar, Žížalo, jak jsi na tom? Blbě, šéfe. Ta socha je v depozitáři, ale starosta Kolář mě vyhodil. Jo, říkal jsem, že zaplatíme, ale prej chtějí dát do nějakého muzea. Šéfe, a nechcete třeba Lenina nebo Gottwalda? Těch bude v depozitářích plno. Ne, nechci. Protože nesnáším komunisty, ty kolaborante hnusnej. No to vím, že Koněv byl taky komouš, ale v jeho případě jde o kšeft. Nazdar. Budu na to muset jít jinak. Jasně, Libore. Je to největší obchod, jaký jsme kdy dělali, já vím. No jo, pracuju na tom, ale s tím Kolářem se nedá hnout. Vydrž, telefonuju. No, hele, a nepřeháníme to trochu. Nebudou se tady ty bolševici moc roztahovat. Jasně, kšeft je svatý, já vím. Čus, virus. Co je? Máš hlad? Tak podepiš ty papíry a já volám do Mekáče. Ty vole! Na hrdinství jsi vybral kurva špatnou dobu. Tonda chce podnikat v Dukovanech a ty mu to kazíš. Takže teď zažiješ hladomor jak v Rusku, ty čuráku, ušatej, plešatej. Jestli mě budeš srát, tak ti tam zasnu. Jo. Jo, jo, Libore, klid, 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 makám na tom, jasně. Čus. Hele, buď rád, že seš tady. Kdyby tě hlídali Hamáček Boys, tak už máš dávno v těle nicin. Co? Ne, na hajzl nepůjdeš, dokud mi nedáš tu sochu. A jestli se posereš, tak to bude hamba. Ale teď já ti přece rozumím. Taky nemám rád komouše. Ale za to si, chlapče, dneska nic nekoupíš. Podívej se na sebe. Praha 6, taková bašta. A ty nemáš ani pořádný boty, jenom takový bezvýznamný ksusky. Ale já neříkám, že kvalitní boty jsou důležitější než národ. Já mám prostě jenom oboje stejně rád. Co? No tak to ne. Sam si šrácek. Kdyby nebylo mě, tak nebyla revoluce a ty jsi nemohl studovat zahraničí. Tak říkám, vole, buď trochu vděčnej a podepiš ty papíry, ať to máme z krku. Já jsem zažil komunismus. Vím, co to je za svinstvo. Já přece demokracii miluju, ale taky mám rád hezký věci a musím si je za něco kupovat. Prosím tě, Libore, nevyhrožuj mi. Já jsem citlivý člověk. Já už prostě jenom nechci nikomu ubližovat, chápeš? Moment. Co je? Jako vážně? A proč? No, můžu mrknout do Mekáče. Chvíli vydrž. Libore? Hele, ty vole, tak asi zase zpátky na stromy. Je to v suchu, Koněva máme. Šestka už je Rusům málo. Chtějí celou Prahu. No tak to budeme muset šlápnout na Křiba, to je v jeho kompetenci. Jasně, jdu na to. Čus, virus. Ty vole, Kolář.
Tobě se podařilo ty rusáky tak nasrat, že jim teď budeme muset fouknout tunu cukru do prdela, aby zas byl klid na práci. Člověka jako ty byl týhle republice čert dlužnej, ty vole. Tak co chceš? Dobrý den, já bych prosil 3 cheeseburgery, 2 a 2 jahodové taštičky.